Takže čau to lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska tady máme hru jménem Berry Person a můžeme se rovnou na to vrhnout. Ježiši, tak hodně bacon boy, stejně jsem tě předběhl, tak. A jo, tak já ještě spadnu doslova. Tady borec tady taky spadne, bacon boy. Takže jdeme teda na to. Nezapomeňte prosím na like a odběr, budu za to moc rád, protože se snažíme dosáhnout 20 odběratelů a moc děkuju za 14 odběratelů, takže teda ještě jednou moc děkuju. Jste borci a borkyně, pokud jste holka. A nezapomeňte se kouknout na moje videa, hlavně minulé video, který jsem točil před 2 dny nebo včera. Hrál jsem tam fotbal a snažil jsem se dát 20 gólů, což jsem taky dal. Oni ho tady zrychlili. Kámo, on je jaký nasprintěnej? Kámo, oni ho zrychlili od té doby, co jsem to hrál. Kámo, největší taktika ever. No to už nefunguje. Kámo, tam si zamával doslova. Tam si zamával say hello. Doslova. Kámo. Dobrý. A nepište mi někam na short do komentářů, protože já na videích nedokážu dát komentáře. Takže mi prosím někde na short napište do komentářů, jestli chcete... Kam to je benka? Ne. Ale dneska se budeme muset pokusit utéct policajtovi, protože to musíme, jinak tady budeme navždy. A teda napište mi, jestli byste chtěli i třeba Piggy a tohle, protože třeba s kamarádama, když nevím, třeba sám, třeba s kamarádama. Uvidíme, jak napíšete, ale určitě třeba za měsíc natočíme s kamarádama, dřív asi ne, možná ani za ten měsíc ne. Možná později, nejpozději za 2 měsíce, nejdříve za měsíc, jo. Nejdříve za měsíc, nejpozději za 2 měsíce. Nebo uvidíme, když tak s Tobikem video, ale Vojta asi ne. Nebo uvidíme, jak se mu to bude hodit Tobikovi, když tak ho pozvu zase domů. Tamhle. Krásně jsem si to vyčasoval. Tohle zatočíme. Kámo, skáč, musím skákat. Už musím skákat. Tady, to je lepší. Tak, utekl jsem mu zase, ani mě to zase tak nepřekvapuje. Jsem mu utekl, ani jsem ani jednou nechcípl, ale ať to nezařeknu, to určitě chcípnu, to vím. Kam dělej. O, co? A jsem naspídovaný, jump. No super. A určitě teda, vím, že to říkám po několikáté, ale určitě mi teda do shortu napište, jestli chcete i další obíčka, anebo jestli chcete Piggy. Mně to je vlastně úplně jedno, ale ještě možná vyjde nějaké video z Grow Garden, protože jsem ho dlouho netočil. Já jsem teda prase, nebo spíš moje postava je prase. Takže... Zatím to teda stíháme, ale vím, že nepřekonám určitě rekord. No to si nevěřím za 9 minut. To by bylo teda velice moc sus, ale už jsem jednou na serveru dokázal překonat rekord, ale jenom jednou naposledy. Protože tam byla typka, která měla 11 minut, 13 minut a já jsem měl 11. Takže to bylo naopak. Já jsem měl 11 a ta cápka měla 13 a nějaký ty vteřiny plus. Takže... A dneska teda chceme porazit toho Berryho, nebo jak se... Berries, nebo... Nechci zase... Berry's Person, nebo... Asi Berry budeme říkat. No víte co, budeme mu říkat Tom. Budeme mu říkat Tom, aby... Krásné jméno, pokud se jmenujete Tom, tak... ho máte moc krásné. Takže... No zároveň všechny jména jsou dobré, ale... Asi nejvíc Tom. Takže jo, mám to spadl. To by byl mission fail. Že pokud se na tohle Tom dívá, tak mi napiš do shortu, jestli můžeš psát, jestli nemáš rodičovskou kontrolu, nebo jestli jsi dospělej. Jo. Kámo!
Kámo. Jestli jsi dospělej, tak mi napiš, a jestli jsi dítě, tak mi taky napiš, pokud můžeš. Kámo, jaký safe, že? Protože kdyby jsem spadl dolů, tak by jsem chcípl, no, GG. No, vím, že za 4 minuty to... Kámo, já doslova... Ale aspoň to mám uvolněný, víš co? Aspoň mi to nezmizelo. Tak a teďka to dáme. No, já jsem věděl, že to nedokončím bez jednoho chcípnutí. To prostě je jasné, že to nedám bez chcípnutí, takže... OK. Oh ne, to je tohle mi moc nejde. Ale když mi šlo s tam tím pitíčkem, tak určitě, že mi půjde i tohle, vidíte. Dávám to na pohodičku, ale já jsem to náhodou nezařekl, že tady jsou už potom delší, ale dávám to na pohodu. Na pohodu. Tak jo, dávám to na pohodu. Kámo, na poprvé, to se mi možná stalo jednou. OK. Jo. Skákej. Málem jsem tam nedoletěl. Jo, to je jen tak, kámo. A teď to bude ta kuchyň, ne? Jo, no, jídelna. Kámo, ne, já jsem se naběhl špatně. Kámo, to si děláš srandu, já jsem se naběhl sakra špatně, ale... Jakože sakra špatně, ne, kámo. Si naběhl sakra špatně, jakože sakra špatně. Ne, kámo, no, jsem to na pohodu, i když vlastně nevěděl. On má prachy, kámo, já jsem si nikdy toho nevšiml, že on dává prachy. OK, tak to si je rád, ale vezmu. Prachy, prašule, jo. Já neodmítnu. Samozřejmě, tak, teda dám. Ale to růžo, ježiši, já jsem doslova oranžové triko. To se mi teda nelíbí, to oranžové triko a zároveň prostě to vězenský. Doslova, já doslova jsem si spletl barvu, to je doslova nemožný, kámo. Nemožný. Kámo, tohle bylo naposledy, co jsem si spletl barvu. Jedině když jsem si spletl barvu, tak když jsem byl extrémně malej, což jsem je ani neznal. To je právě to. Já jsem ani neznal, tím pádem jsem je ani nedokázal říct, ale tady, když ty barvy už prostě znám, tak jak to, že jsem se přeřekl, na to nemám vysvětlení prostě. Kámo, ne! To jsem si myslel, že takhle to krásně prospěje, když takhle přijmu. Kámo, tam to stojí, nebo? Ne, ono se to vždycky začne hýbat. Ono to nejdřív stojí a potom se to začne hýbat. Vidíte lidi? No prostě tam to stálo, ono potom to začalo hýbat prostě. On si to řeklo, že dneska má to hlad. No naštěstí, že mě to vyhodilo. Kámo, to nestihnu. Jako už jsem u toho bose, ale představte si, že prostě ještě tam budu muset nějak do toho gas a tohle. Určitě nestihnu. Že teďka už by nějakou... Kámo! Kámo, to si děláš srandu. Já jsem to tam dal moc brzo a kvůli tomu to spadlo. Tak bereme, no. Tak, tohle máme. Ne! Kámo, jaký štěstí? No super. Ne, za co to mám? Kámo, za co to mám? A že to budeme muset zresetovat. Takže určitě, jak se znám, tak asi s jedním to nedám. Dobře? No. A hlavně, že na třetí. Jak se říká? No, jak to je? Na třetí pokus, jo. Tak jdeme na to. Tohle bossově docela docela. Hop. Tak jenom takhle na 2. Tohle je moc lehký. Ale pro někoho, pokud to hrajete poprvé, tak určitě to je docela těžký. Tak já jsem začala na 10 vteřin později. Tak jedeme bomby. Prorazíme to a frčíme, dámy a pánové, frčíme. Jo, jedem.
musíme všechny vystrašit, že kdyby policie nebo svodka, to nebudeme říkat, tam je helikoptéra. A potom ještě zkusíme jednoho hráče chytit. Jak budeme policajt, tak zkusíme jednoho chytit. Tak, vezmeme schody, otevřeme, ježiši, jak jsem to řekla, schody, ježiši, já se neumím mluvit. Schody, jo, opravil jsem se. Kamu, jak to tam mám dát? Super. Nešlo to tam, ale... Doslova dám úplně ve stejný čas jako předtím. Pokud to dám za 10 minut, tak to je světový rekord doslova. Protože to nebylo spíš u mě a já to vážně dám za 10 minut. Poprvé za 10 minut, dámy a pánové, 10:55. 10 minut 55 vteřin, 5 vteřin před 1 kilometr dáme. Jednoho hráče chytit. Co? Těmu pouta. No, co? To mi chci říct, jakože tímhle mám střílet. Nemám něco v inventáři, ne. Tak si to takhle dám. A pojď zpátky. Ty tady nebudeš mladit, ti říkám. Ok, no tak tohle asi bude těžký, než jsem čekal. Kámo, oni tady kempí. Yes, kámo. Prachy. No nic lidi, splnil jsem oby a zároveň jsem splnil i takovou menší challenge, protože si nemůžu dovolit vzít 5. Takže já děkuju, že jste to zhlédli sem, pokud jo, tak nezapomeňte na like a odběr a já se s vámi loučím. Čau!